Petra Zimoj, já vás zdravím. Teď jsem na salaši Bači Harmana. Jdeme! Ne! Nemám! Já jsem ji ztratila a přijel jí traktor. Na salaši Bači Harmana. Jdeme! Salaš jsem si nazvala pod Kryváňom, protože nedaleko je krásná hora Kryváň. A honelník, který má na starost práci, kterou teď se tady pokouším dělat já, šel pro něco do koliby a tak jsem tady zůstala a říkala jsem si, že bych natočila chvíličku takový záběr, kdy se z honelnice ovce vlastně honí takzvaně do Ďury, kde už sedí Valaši a tady vlevo Bača. Jdeme! Jdi! Jedu! A ti dojí ovce. A honelník. Jdeme! To jsem teď měl. Honelník má za úkol ty ovce do té Ďury nahanět. Tak, aby Valaši měli pořád ovce k dojení a aby práce odsypala. Honelníka vždycky na salaši dělal ten nejméně zkušený člověk. Většinou to byl mladý chlapec, 10-12 ročný. A postupně se mohl vypracovat až na Baču, ale šel vlastně nejdříve za honelníka, potom půlvalach, valach a když byl dobrým valachem, tak časem, když získal tu zkušenost, tak se stal Bačou. No a já už se budu věnovat svoji práci, pro tuto chvíli se loučím a brzy na viděnou nebo naslyšenou. Chtěla jsem jenom udělat takový malý záznam toho, jak jsem dělala na salaši honelníka. Jdeme! Jdi. Jedu.